Čau lidi, vítejte do dalšího videa. Dneska tady budeme zkoušet křesadlo, tady ho máme. Máme tady na to 3 nože na odloupnutí tady kůry, kterou jsme našli. Pomocí toho uděláme trout, pomocí tady toho, té větve a potom to pomocí křesadla zapálíme. Teďka tady máme nože, tady ten je taťkův, takový švýcarský, takhle krásný, ten má tady takový zajímavý zavírání, tady čudlík se musí zmáčknout pořádně a pak se zavře. Potom tady je náš, ten mám já a i můj brácha, takovejhle zálesácký, se zavírá takhle. Tak, a potom tady ještě taťkův zálesácký, ten je takový podobný, ale tady má takovou tlustší tohle, takže se s tím i dá něco přeseknout, takovejhle. Tak. Jako další tady máme křesadlo. To vám potom ukážeme, jak se to dělá, takže teďka ho rozdělám. Takže jo, lidi, konečně jsem to vybalil a teďka to jdeme zkusit, takže podívejte se. To je dobrý, lidi. Potom ještě pro informaci se to nemusí dělat jenom tímhle, ale jde to třeba i nožem. Tady ukážu tímhle například. Takhle dám. Dobrý. A teď budeme uříznout tu kůru. Teďka si z té kůry jdeme to vyříznout, takže tady mám nůž. Lidi, ideálně, když si chcete rozpalit oheň, tak je na to dobrá březová kůla pro kůra, protože to s ní jde, a i když je mokrá. Takže nejdřív si takhle naříznete. Tady. Tady. A tady. Tak, teď se to musí opatrně podebrat. Tak. A opatrně se to musí oddělávat. Tak. Tak. Výborně. A teď tady máme takovýhle kousek březové kůry a ten jdeme podpálit. Takže jo, lidi, teďka si jdeme naškrabat ten trout a ten potom půjde zapálit, takže takhle, tak, tak jo, lidi, a jdeme to zkusit, takže tohle si dáme úplně k tomu a ještě jednou to zkusíme. Ještě tady kousek máme. Tak jo, tak teď jdu teda já zase. Já to jdu teda taky zkusit zase, tak. Tak, teď to zkusím dát takový klocík, lítr. Ale ne, už to zaslo, ale bylo to zapálený. Tak teďka to jdeme vyzkoušet, takže dáme to takto. Tak. A na to lidi.